to podívat. Mé. No ty jsi taky krásná, ahoj. No ahoj. Fajn, a i ti oslíci super. Beránek. Tady máme beránka. Mé. Ahoj Belzebub, já jsem tě poznal. Jaký piercing máš pěkný modrý. Hej, ty máš rád tyrkizovou barvu, já taky, dívej. Já taky. Přes ty rohaty, no. Se na to podívej, to až vyzýval. Ahoj. No krásný jste, no jo. A já jako mám bradu, ty jo, ty jsi krasavec. Dobré.